srandu. Jo, ty natáčíš? No, tak teď jsem asi nenatáčela, člověče. To Honzi taky natočila? To asi ne. Dobře, dobře, Honzíku. To je hodně nechytá. Pryč, pryč, dobře, Viki, pojď. Jo, hoši, udržte tam to čisté konto. Hezky to vypadá. Je to ta holka v do toho. Nedá mu zadání. 4 roky od sebe, jo? Ta holka je o 4 roky starší. Měl jsi pravdu, měl jsi tohle 2 sekundy zpátky, ty říkám, dívej, nechtěl pivo. Ty jo. Dej na to světě krásný. Už zvidíš, ty volona. Kdo to pochadil? No, můj Áďa ne, ten teprve střídá. Si na to musí počkat. Jo? Naše dítě jsou taky vymyšlené chyby. Honza dal gól a nemám ho natočený. Měli jsme takovou matku. Pač jsem to držela a netočilo to. Jenom můj kluk. Jo. Dobře. Tak pěkně, Adi, krásně. No, nejsou si jistá, protože on se jich teď ptal a malý, váš malý, ten tím pojistou hlavu do ruce, kde bude se to dát. Je to dítě, pane Bože. Tak oni hrajou její hru. No, odle té blonděté hlavy, to bude tvoje. To nevadí, my jsme je prodali, protože z toho máme dobře. Dopředu, to je naše, že? Dopředu! Ale aj moje, že je to hřiště. Tam se zadu je hřiště. Děcka, ale neviděl jsem. Já jsme tam prošli a si ho vyhnal. Neruji tě, já jsem si také tak říkal. Ale aj našeho vám. Dopředu! Tak já začnu tvým můžu. Ale já jsem třeba chtěl říct, že jestli by Macák chtěl prorazit, že by měl určitě změnit tvé vlastně s Macákem jako fakt prorazit. Ne, to ne, to už to vezneš. Jako Turíkovi, chápeš? To je mezinárodní příjmení. Chápeš, teď nastoupí, jo, já jsem tak pochopil, aby se jako viděla jednou a už jsem krát to je. To ani nevystoupí, jako když paní věku. Ale mně se to hrozně líbí, než to řekl. Musel by mě přes komu to volá? A to je WhatsApp volání, nebo jsme se řekli. Jo, Leňas. Aha. No, čau, Leňo. Za 8 minut. Dobře, domčka. Babi. Jste mohli dvě nesbírat dneska? Jo, to by. Jo, no takže nic, jo.
Dáváš se mu, Tondo! No, hlídá si prostě s ním. Hajda! Pravé křídlo. A tak nechceš jít k nám teda odpoledne? A už od nohy! No tam ne, zrovna. Dobrý, a pojď, to by musíš se uvolnit, jsi usazený. Ale tak jako si opravuje to střechu u vás. Dobře, a ty pojď. A ty pojď, a ty pojď. Mám to za teď, jo? Mám to číslo, jo? Dobro, dobro. A dobro, ukážte mu! Ukážte se mu! A nebo? Dopředu! Kde je 9 hodin? Já mám 9. pivo. Super, Honzi. Dobrý! A ty go... Jo, dobře! Krásná akce. Hodonín! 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 Ne? A za to může to být. Jo, tak. Pěkně, vaši, pojď do vaštu, krásná! Dobře. Dobře. Nevadí tak? To je láska. Druhá, druhá. Ale jinak už chápeš, proč my ty sokolováky nemáme. Jo, šikana tam je. Kabáci, jo. A kdyby jsi viděl baráky, to jsou debilové. Na našu, na našu. No, na našu. Baráky nemáme. Na jistu, že starší holky. Pozor. Ale byli jsme minutě na minutě. Ale já jsem slyšel, přiložil políčko, jsem tam přiložil. To mohu tady na kolo. To mi udělal jednou brácha, na očkoval svého mladýho, ne? Takže když jsme byli na chatě a teď on tam stojí u toho mýho auta, tak to bylo většina. Honzi, já jdu na špičky, Honzo, pojďme! Chci dát gól! Pojď, pojď, pojď! Oh, wow! Oslava gólu, ale zapomněl, že není na posteli nebo na padrnici. To asi viděl. To vypiluje. Za půl roku už to bude dělat dvojitě. A on to chtěl? Chtěl. Jo, jsem to chtěl. Čí je to dítě? No to teda, protože ty nohy dostala, to je otřezek. Bráníme, Alši, bráníme! No hlavně, aby si nezlomil vás. Dobře, kluci, pěkně. A vodko. A bum, uklid to začáru. A pro. My to nemyslíme za ne, ano, nedělej. Ale to ale jsem řekl jenom prásky, já jsem nevěděl, co se stane. Já jsem jenom půl. Jo, Davide, to by se slušil. Já
Dobře, Domča. Je úplně bez vady. No je to obrat, je to tam čistý, úplně bez vady. Ne, je to čistič, o tom žádný. Viktor Čistič. Počkej, to byl nějaký film, ne? Vlado Napichovač. Počkej, ty si ho pletej s Vladem Napichovačem. Počkej, já se bavím o filmu před 10. nebo po 10. Já jsem viděl ještě jeden film takový. A tam byla spousta ubrousků v tom filmu. No už! Vidím tu krabičku, ty kapesky. Sperm obrůzky. A vnímá. Vnímá. A stačilo. A velice dobře. A fakt nikam nepustí. Uzavřou soutěžku. Co je to, Viktor? Smyčka, chill, smyčka. Vicky, Vicky. Ale Vicky je šestka. Vicky má... To je Vicky, ne? To je Vicky. To je trojka. Ale Vicky se nám bál dostal. Mokřejší. Taky ublemcený. Není to papír. Martina to vykala dříve, že to bylo... True story? No, bylo to true story. True, true. Nedávě mu true, možná ve filmu bylo spousta dětí. Maria. Tobí, zaber, pojďme, Tobí! Jo, je to brutál. Výborně, Patí, ještě pojď. Pojď ho, vidím s tím. Máme tam hráče, máme tam hráče, ale... Opravdu byl hráče. Jo. Byl za... V klidu. Vážně, aby to viděli víc. Trochu. Ale... Tak ale mají to vyznačené, tak prostě byl za, no. Deset čísel v pohodě, ale... Půle deset, s tím nechodím ani do sprky. No a palpa! Hej! Stačilo, ne? Přímák. Přímej. Tam šuchtil. Ten kluk dělá dnes kořitky, aby ho nemá zaučečila. Já si myslím, že on dělá všechno. Určitě máme. Ne, ne, ne. Oni by si měli postavit zeď, ale ne. Tonto dorážka, dorážka. To je krokeny jsou metry, ale... No, to pocíme. Jo. Tak my jsme tady byli jenom to všechno bude mít. Hej! A konec. Teď se to neviděl. Takovou střelu nemám ani já. To nemám ani já. Jo! Nechte se překvapit, co bude slyšet. Tam dáme, no, tam dáme. Tam je napsaný video určené pro děti a není určené pro děti, tak to dáme jako s blokem. A tam jde ještě po tý, Macák se spustí. Že toto video si puste až po 22. hodině. Konečně jste mě pustili mezi lidi, jako. Určím jim jenom do kamery a musím řídit. Já si myslím, že byste pro mě měli jezdit můj zápas. My to zvážíme na radě, na raně klubu, my to zvážíme. A chci černou limuzinu s červenýma věcemi. Jinak ne. A obsluhu nahoře. Jo, musím dělat. Ale, a chceš, aby ti to pivo točil ten Vlad Napichovač? Ne, to bude zase se. Tolik ubrousku nemám. Dobro, ty jsi s tím začal. Já jsem říkal, že čistý. Hoši, děkujem! Hoši, děkujem! Hoši, děkujem! Hoši, děkujem! Penaltičky. A bude mít dobrý záž? Takhle zvrce to má úplně jak... Tady jsem úplně viděl ten statik s tou kamerou, to jenom stojí a nemusíme vůbec nic, jenom bych to takhle měl postavit.
A nebudem začít? Ne, nebudem. Nechte jich kopnout jenom. Dobře, Šimku. Jako jsem včera večer jak se spala, tak jsem psal pár domáří. A to jsem mrtvý, neposlal jsem jich právě toho přijde sem tu. No. Výborně. Udělal proti pohybu. Proti pohybu, no. To je Tonda, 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 Tonda. Profesionálně, to bylo nádherně koplé. On to umí tam na ty rohy, že? A, dí! Ale nedělej si to, kope hezky, kluci se dívá. A si ale čeká, jak si přesně tak hodně pišnou. Nebe, jsem tě pozval spíš na to. O, dobře to vypadá. Díky za to poslední. Ale s svíčkou to vypouští. O, tak tak. Jo, tady tady normálně provozek na Václaváku, že? Jsem toho. Ale on má sklep, ale to je tak všechno, a on tam zavírá malý děti z doby víno. No to je jedno, ale já nejsem, žádný víno. Ale já nejsem malý z doby, takže já jsem pohledal. On je tady vzpomal ten elektrický, co zavírá. Frico! Jo, Frico, ty seš celý doma. Ano, to já jich mám zkomalý. To bylo, jo, to bylo super. Dobrady. Dobrady. Že to mi jde. Co tam dělá ten Ondra, jaký země? Nechce dát balon. Dobře! Pojď domí! Nevadí! Ne, Milana. Teda Milana, Mariana. Já bych řekl, on takhle, že jsem dělal první. No, já jsem dělal Mariana. Večí, dobře. Ne, já kraviny. Jak to bylo, víš? Nelali kraviny. Jde mu nejdo. Myšek, hračky bývají. Tam je prý hřiště někdo. Co? Oh, ale krásně kopal. Se neslo. To podebral. Kolik byl konec? Ale kolik to skončilo, víme? 14-1. 14-1. Pojď to být! Dobře, golman. Ten golman je opravdu šikovný. 1-14, co se tomu? Píše tak co, tak co? Nepíš. Hitli. Pasto. To mám fakt mu to docvakne. No, asi jo. Jasně, že mu to docvakne, neboj. To je to pokud jsem tobík, řekne dobrý, dobrý. No, všimáte si, když to není Kaju, jo, jak to rádi. Kaju? A říkáš to? Ne, on to nechce slyšet. Včera nás se to žádal. Ano, on došela. Musím vás říct, dobře, Kaju. A čte se to opravdu Kaju, nečte se to třeba Kažu nebo Kaju. Kaju. A prej to je, že to je zkrátka jako Kamča. Že v kopi nic není. To teda. Já nevím, proč to zkrátka. Kaču. Jste spolu v kabině, ukazujete si Kaju. Ukazujete si Kaju. Kaču. Jo, Kaču. Říkaj, že nevíš, co je Kaju. Ukaž Kaču. Já mám vyra dostal po hlavě. Pojď, Tony. Co tam bečí to? Co to sedmička bečí?
No vím. Je to tak. Ale ještě tak. Vám. Posedek šál. Cigáro do pouty. Cykli měrej. Tuhle z tu pochodku. A ty žádná reklama na mě. Pěkné razítečko. Tak. Mě to bere tady, víš? Ty vole. Tady. On jí to bere z druhé strany. Není to kamera, no. Tak, já už to vypnu, jo?